Pravda. Tak milí poslucháči a diváci, dneska je mi cťou privítať v červenom stane, síce v pierovom stane, hostia Piera Lachaise. Tak vítaj. Dobrý den, ahoj, ahoj. A my sme sa už pred chvíľou rozprávali, mali sme veľmi zaujímavý rozhovor. Bolo to vlastne interview do knihy. Tá kniha sa volá Muži v dialogu s Bohom, alebo Muži v dialogu s božstvom, uvidíme. A ten rozhovor možno bude aj zverejnený v audio podobe, ale určite si ho budete môcť prečítať v tej knihe. A my teraz nejako plynule s Pierom nadpojíme a verím, že to bude takisto pre vás zaujímavé. A ja by som, Pier, sa chcela ako prvé opýtať na tú knihu Psychológia súhlasu, pretože môj muž si ju kúpil, donesol ju domov, on ju aj číta, ale ja vlastne som veľmi taký akoby intuitívny, skôr emocionálny typ človeka a nedokážem veľmi študovať a orientovať sa v takých ako keby tých ťažších slovách. Tak musím povedať, že aj keď som ju otvorila a snažila som sa, nevedela som to veľmi uchopiť a veľmi ma zaujíma, čo je vlastne tá pointa. Čo to vlastne je tá psychológia súhlasu? Ak môžeš. Jo. Ja som vlastne tuhletu knihu, nebo pracoval som na ní zhruba 20 let, než som dospiel k tomu, že by mohla, že bych ji mohl vydat. A ten prvotní impuls spočíval v tom, že já jsem studoval školu psychologii, začal jsem někdy v roce, zhruba dva roky před převratem jsem se dostal na tu školu. Pak proběhnul ten převrat a každý ho jistě prožil jinak, ale pro mě bylo fascinující vidět lidi, který jsem znal skoro 30 let, jak se začali chovat úplně jinak. A i ten prostor se začal chovat jinak. Bylo to, jako kdyby všichni do té doby byli zvyklí souhlas nebo nesouhlas, koho to zajímalo za komunismu. Prostě seš tady v tomhle státě za touhle ohradou, tak prostě budeš dělat to, co my ti řekneme, jako. Co ty si myslíš, to nezajímá nikoho. A takhle ty lidi žili, že jo? Ano. Já když jsem třeba napsal do diplomové práce, že soudruh, ne do diplomové, do maturitní, že soudruh prezident se mýlí, protože soudruh prezident tenkrát řekl, že o mládež je dobře postaráno v ČSSR prostřednictvím SSM. A o tom jsem měl uvažovat, no tak jsem o tom uvažoval, že jo? A po 8 stranách jsem dospěl k naprosto logickému konstatování, že se soudruh prezident mýlí. A teď najednou kolem toho strašný tanec. Že přece nemůže student na gymnáziu napsat do této práce maturitní, že se soudruh prezident mýlí. A já jsem říkal, ale teď je to odargumentovaný. Jako, jasně, že se mýlí. Teď je to naprosto evidentní a zjevný. Jako. Jo, tak já jsem tenhle problém vlastně úplně neměl. Ale o to víc mě zasahovalo a překvapovalo, že stačí relativně drobná změna. Komunisti už nediktujou, jak to jako bude. A teď chodíš po světě a lidi najednou... Tenkrát se všichni docela dobře dohodli. Věděli jsme, kdo jsme my a kdo jsou oni. A my jsme se nehádali kvůli blbostem. A najednou sedíš prostě u stolu s lidma a oni se budou dohadovat kvůli pitomostem, jenom protože najednou můžou. Kam se vytratila kultura, kam se vytratila zralost. Jo? Nějaký chlap držel hladovku před hradem, aby Havel přemluvil jeho ženu, aby ho pustila do bytu. Držel hladovku před hradem. Takže jsem si říkal, takže souhlas a nesouhlas je asi něco významného. Asi je to cosi, co skrývá jakousi psychickou energii. Možná to někdo projevuje hned, někdo zas moc ne. U někoho spíš na to narazíš s překvapením, protože se ti zdálo, že vlastně celkem jako rezonuje a najednou se staví na zadní, tak si říkáš, proč? Někdo jiný rovnou říká, no, to asi nemyslím, tohle, to si teda nemyslím. Takže jsem
začal pozorovat tyhle ty jako povrchové jevy. A ty myslíš, jako keby v priestore slobody, že keď zrazu ti někdo jako dovolí prejavit čokoľvek, že vtedy se to otvára? Já si myslím, že to nebyl prostor svobody. To byl prostor, kdy se otevřela klec. Aha. Ale o svobodě se vůbec nedalo mluvit. Uh-huh. Tady nežili žádní svobodní lidi. Čiže se oslobodili iba z něčeho? Oni z určitýho pohledu se domnívali, uh-huh, že se mohou projevit, a to taky dělali. Uh-huh. Ale ty projevy byly, nesmírně se mi zdálo, infantilní. Až hysterický vlastně. Tedy jsem usuzoval na to, že jsou to nezralý projevy. Uh-huh. A tak jsme tenkrát s vedoucím té diplomky se bavili o tom, jestli vůbec se to dá uchopit jako téma a jakým způsobem se to dá uchopit. A on tenkrát, on měl docela dobrý nápad, jo? On říkal, uděláme to tak, že uděláme experiment srovnávací, vyberete 10 lidí normálně z populace a 10 lidí jako diagnostikovaný paranoidní schizofreniky, u kterých tady to je velmi, velmi významný. A uděláme srovnávací experiment. Mně se to zdálo docela zajímavý, akorát byl problém, že právě bylo těsně po převratu a když jsme volali do Bohnic, jestli nám půjčejí nějaký diagnostikovaný schizofreniky. Paranoiky, jo? Nemusel být schizofrenik, spíš to byla jako paranoidní neuróza. Uh-huh. Tak oni nám řekli, my to žádný nemáme. Protože tenkrát, on mi právě říkal, to je nejčastější, za komunismu, nejčastější diagnóza v Bohnicích byla paranoia. Že si připadali pronásledovaný. Teď najednou tam neměli jedinýho. Ani jednoho. A ten ředitel říkal, on tak smutně vtipkoval, kde jako jsou, že jo? No jsou na Hradě. Odešli na Hrad prostě. Že najednou jako nebyli pronásledovaní. Sami začali postupně pronásledovat. Takže toto jako se mi začalo zdát, že není přesně to, co mě zajímá v tu danou chvíli. Začalo mě daleko víc zajímat, co to je za, kde je ten fenomén toho souhlasu. To znamená, jak se to projevuje, jak se to vůbec projevuje. A samozřejmě se ukáže, že za tím projeveným souhlasem nebo nesouhlasem jsou nějaký, bych to řekl, útvary. Psychický útvary. Například předsudek, o kterém se mě nikdy nenapadlo v předsudku uvažovat jako vědecky. Že jsem si říkal, jasně, prostě předsudek je taková věc, furt se s tím člověk setkává. Tak jsem začal zkoušet analyzovat předsudek. A teď jsem jenom se díval, jak se lidi baví, jak někdo řekne, no ale tohle je přece jasný, to přece víme. Jako, jak víme, co víme? No, černoši jsou líní, ne? Jak víme, že jsou černoši líní? No, protože tam mají teplo. Jo? Říkám, aha, opravdu, to je předsudek. A co je teda předsudek, jo? Je to soud, který už jsem vykonal, aniž jsem se seznamoval s tou realitou. Takže to už je hotová věc, jako s tím já přicházím a mám to k dispozici, že jo? A pak to začnu jenom používat jako nějaký šermířský nástroj, prostě v dialogu. Takže to sleduju, říkám si, no jasně, předsudek, to je věc, jako. To je, a ono to vůbec toho není málo, najednou všude předsudek, prostě. Pak si říkám, je ještě něco horšího než předsudek? No asi jo, blud, že jo? Blud je ještě horší. Co je to vlastně ten blud? Jo? A pak jsem si řekl, jasně, předsudek a blud, to jsou v podstatě destruovaný souhlasy. Jo, jakoby chorobný, v podstatě patologický. Jsou taky nějaký, který nejsou patologický. Můžu se setkat v komunikaci s něčím, co není vyloženě patologický a co bych taky mohl označit jako jistý druh souhlasu. Asi jo, třeba názor. Mm-hmm. Jo? Nebo třeba přesvědčení. Najednou zjistíš, že mezi názorem a přesvědčením je rozdíl, protože názor, ano, mám nějaký názor, ale můžu ho změnit. Mm-hmm. Ale jestliže jsem o něčem přesvědčen, tak to už je pro mě, to je vlastně argument. Mm-hmm. Tam přesto jako těžko pojede vlak, jako, když já jsem se o něčem přesvědčil a někdo mě chce přesvědčit o něčem jiným, no tak pak najednou jsem viděl, jak lidi jako jsou schopní dělat neuvěřitelné věci. Jo, co, když se kvůli bavím, přesvědčení. Přesně, jako kvůli přesvědčení. Jo. A proč je to tak teda? Protože to přesvědčení
není dostatečně vědomý a oni jsou taky scestný přesvědčení. V podstatě i blud je chorobný přesvědčení. No, ano. Nevývratný. Jo, zatímco pokud mám přesvědčení, který mám zpracovaný, alchemisticky projasněný a znám to přesvědčení, tak já o něm můžu mluvit i s člověkem, který má naprosto jiný přesvědčení a necítím se jeho přesvědčením ohrožený. Naopak zajímá mě, jak k tomu došel, co ho vlastně přesvědčilo. A to se nebavím o tom, že pak je ještě další stupeň a to je porozumění. A to je věc, takový porozumění. Najednou zjistíš, že v momentě, kdy dosahuješ porozumění, i u Junga jsem našel tu větu, porozuměním se osvobozujeme z nadvlády nevědomí. To znamená, že přesvědčení ještě pořád je jako ponořený v nevědomí a spíš mě jako někam tahne, zatímco když jsem porozuměl, tak si říkám, aha, vlastně, ono je to takhle. Takže to vidím už ještě z většího nadhledu, porozuměl jsem té situaci a vlastně jsem se osvobodil. Protože rozumím i tomu, proč ten člověk má toto přesvědčení a proč ho potřebuje a proč bez něj nemůže vlastně být a proč bych mu ho já bral. A pak může dojít ještě o kousek dál, že jo? Může dojít, samozřejmě, že ještě v rámci tady toho existuje postoj. A ten postoj je pro mě primární, jo? Protože z postoje se rodí názory, přesvědčení a asi i to porozumění. Jestliže můj postoj je negativní, no tak nemůžu dojít k žádnému porozumění, že jo? Potřebuji se tou věcí vlastně zabývat. Takže najednou zjistím, že ten postoj, ačkoliv není moc na počátku nějakého setkávání a vztahu, postoj není nic, co by člověk hned taky vlastně jako deklaroval. Ale já najednou zjistím, ano, ano, postoj. Třeba já jsem si vždycky říkal, proč Eliade a Jung, proč nebyli přátelé? Nevím, kde je Eliade. Eliade je vlastně chlapík, který zkoumal náboženství. Jeho nejfantastičtější věc je dějiny náboženského myšlení. A on byl srovnávací religionista. Mm-hmm. Myslím, že jeden z největších na téhletý planetě. Jo, skutečně obsáhnul neuvěřitelný materiál. On byl o generaci mladší než Jung. A v tom Eranos, to byl klub, takový spolek vědecký Eranos, měl Eliade mnoho přednášek a s Jungem se nepochybně potkávali a znali se. A nevím, jestli spolu i něco napsali, mám dojem, že ne, ale jako v jistém smyslu je na sebe dost se, no museli se potkávat. A já jsem si vždycky říkal, oni jsou si něčím velmi blízký a přitom, jak jeden, tak druhý žili dost osamělé. Jo, v jistém smyslu. Tak si říkám, proč oni se nestali přátelé? A pak najednou někde čtu, že Jung byl vlastně, co se týče lidský povahy a podstaty, skeptický. Pro něj lidi byli jako podezřelý bytosti. Eliade byl prostě optimista, jo, který ty lidi miloval a prostě byl naprosto optimistický. To je postoj. Tohle je postoj. Takže jak dva lidé, kteří si budou rozumět v 98% toho, o čem se budou bavit, jak smířejí tyhle dva postoje? Když tenhle ten řekne, ale lidi jsou skvělí. A tohle řekne, to teda ne. Nemůžou být přátelé, jo? Velmi těžko, protože v tom základním postoji si vlastně nerozumějí. A pak je, dejme tomu, ještě vyšší, pro mě vyšší level, je to, čemu říkám předporozumění, což je určitý nastavení otevřenosti, kdy mohu přijímat bez nějaký a priorní kritiky, jo, předporozumění je pro mě otevřenost přítomnosti. Kdy se vzdávám strachu, vzdávám se obran a nechávám volně plynout přítomnost a proto ona může vlastně krystalizovat daleko zajímavěji, než když něco utnu v zárodku. A ani tomu nedám vlastně... Nějakým postojem alebo tím všetkým dělej. Ani tomu nedám šanci. A pak je tam pro mě ještě poslední kapitola, to je víra, kterou zdaleka nemám na mysli víru náboženskou, ale víru lidskou, kdy jako člověk sice mnoho věcí vím a přesvědčil jsem se o nich skálopevně a přesto já a božství nejsme totéž, je tam nějaký druh prostě rozdílnosti a vzdálenosti a proto jako víra pro mě znamená
že než dojde k úplnému propojení té bytosti s tím božstvím, tak musí věřit. Že nemůže říct, takhle to je. Může říct, takhle se mi to jeví. Mm-hmm. Takhle to vidím. Ale nemohu vědět, jestli to tak opravdu je. Mm-hmm. Takže víra je pro mě zase naopak, když bych to měl říct takhle, až jistý druh zdrženlivosti v konečném úsudku. Jo, to ponechávám právě na tom božství. Mm-hmm. Ten rozhodující krok. A keď prídeme ešte vlastne na ten začiatok, tak čo sa teda vlastne začalo diať tým ľuďom, keď zrazu ako mohli to všetko, tie postoje, predsudky a to všetko prejaviť? Prečo vlastne to zrazu prišlo? Čo sa tam vlastne ako deje? Lebo mne to veľmi pripomína slobodné pracovné prostredie. Ja som to viackrát zažila, keď niekto, kto je vždy začlenený v hierarchii, má šéfa, nemôže prejaviť názor, a zrazu príde do firmy, kde veľmi sú otvorené tie hranice a taký menej citlivý človek nevie veľmi, ako vycíti, že kde sú, a ešte keď nemá tie základné morálne hodnoty, tak on naozaj ako toto všetko, čo ty si popísal, zrazu začne. Že tie debaty, porady, kruhy sú nekonečné, lebo každý potrebuje zrazu to všetko, akoby čo nemohol. Tak mi to trošku to pripomína. Ja si myslím, že to je tá nezralosť. Protože v kleci zoologické zahrady žádný zvíře nedozraje k tomu, aby mohlo žít v divočině. A když ho z té klece vypustí do té divočiny, tak má veliký problém a často ani nepřežije. Zatímco, a to si myslím, že se stalo tehdy, že my jsme sice najednou získali jakoby otevřený prostor, ale byli jsme naprosto nezralí, opravdu jako malí děti. Mě fascinuje jeden příklad za všechny. Dneska už je to taky tak, no, je to normální, reklamy. Nebavme se o tom, o jejich etické rovině, ale o jejich efektivitě. A normální efektivita reklamy je asi 1,5%. To je normální, za to oni vyhazují ty prachy, protože 1,5% populace jde a koupí si tu věc, kterou oni teda sugerují. V roce 89 až 90 v Čechách a na Slovensku byla účinnost reklamy 95%. Jo, to je naprosto, tam je naprosto zjevný ta nezralost. Ale nebolo to tým, že ten výber bol taký trošku porovnateľne ako uši? Já nevím, jo, já to psychologicky to vnímám takhle. My jsme byli zvyklí na pana Vajíčka, který nám měl 4 reklamy, jedna byla na zelí, jedna byla prostě na Škodovku, kterou se stejně nikdo nemohl koupit. To byla vždycky prdel, že ho koukat na televizi, kde prostě nabízeli Škodovku. A když se někdo šel koupit Škodovku, tak zjistil, že si ji prostě nemůže koupit, i když na ní má peníze. Takže to nikdo ani nemohl brát vážně, že jo? Ale najednou, jako pozor, tady se otevřely možnosti, tady jako, tady ta pasta. Konečně vyčistí zuby, že jo? A chodili lidi, kupovali ty prášky, nějaký ty persily, já nevím co, prostě jenom protože to tlačili do nich ty reklamy a ta zralost, to říkám jenom jako jeden příklad, jo, ta nezralost byla komplexní, byla sociální, že jo, byla intelektuální, my jsme nevěděli prakticky nic, že jo, co nám neřekl komunista, to jsme nevěděli. Že najednou čteš nějakou knihu a říkáš si, co to je? Jak to, že jsem o tomhle nevěděl? Jo, teď jako poslední knihy, které se tady dali číst, se dávali do stoupy v 70. letech. Jo, tady poslední kniha, kterou mělo smysl číst, vyšla v roce 69. A pak dál nic. Mm-hmm. Jasné. Tak je to vlastně celkom zaujímavé, že my jsme mohli zažít akoby aj tu éru, potom tu teda, kterou já jsem sice ještě tak nebyla schopná vnímat, když jsem mala nějakých 10, ale v podstatě jsem ju zažila a teraz vlastně žijeme to, co si jako předtím popisoval tu, ako keby, že sme mohli dojsť k tej zrelosti a k tomu. Že sme ako keby boli to dieťa poslušné, ktoré len niečo plní, potom tá puberta, že ako nevieme, a teraz vlastne nachádzame tú akoby dospelosť. Tak v podstate ako je to pre nás úplne iné ako tí, čo vlastne sa teraz akoby narodili. Oni už sa narodili do úplne. Ale je to fakt zaujímavé sa narodiť do nejakého obdobia. Veľmi zaujímavý. A ja som naopak vlastne dosť rád,
že mě ten převrat zastihnul, mě bylo nějakých 25, 6, takhle nějak, protože už jsem něco chápal, jo, už jsem něco v tom komunismu zažil, ale ještě jsem nebyl úplně doprogramovaný vlastně. Takže jsem pořád ještě byl připravený na určitý druh otevřenosti. Jo. Zatímco lidi, kterým v té době bylo 50, 60, už velmi, velmi obtížně mohli přijmout vlastně ten nový nějaký duchovní a duševní prostor. A dneska zaplať Bůh, že děti, které se rodí, už zase půjdou určitě dál, protože pro ně tohle už je výchozí bod. To je vlastně jejich startovní pozice. Takže pokud se nestane něco zase velmi, že tady tak těžko vždycky, ten vývoj je kontinuální v té střední Evropě, vždycky, tady to říkal už Masaryk, že jo, jestli aspoň 3 generace zažijou demokracii a svobodu, tak už můžeme hovořit o nějaký svobodě a demokracii. Zatím se to vlastně nepovedlo skoro nikomu. Třeba naše děti, nebo spíš vnuci, moji třeba vnuci už by mohli snad po téhle stránce na tom být líp. No. Viem o tebe, že máš vlastne nejaký vzťah k Indiánom, že si na nich naladený. A ako si to vlastne ty celé objavoval, nejako ich kultúru a to celé, ako si ich ty cítil, lebo ja vlastne, keď som ako v detstve pozerala Poklad na Striebornom jazere alebo takú rozprávku Hviezdička a Orlie Pejerko, tak som ako vždy cítila, že toto je niečo ako extra a že úplne takto som ako že s tými očami pozerala. A potom vlastne, keď prišlo to zistenie, že ako sa to vlastne všetko udialo tam, že tam vlastne tí beloši sme my v podstate prišli a až keď sa to začalo odhalovať, že až ako veľmi sme vlastne ublížili, že vlastne boli zavierané tie indiánske deti do tých škôl a veľa z nich tam umrelo a trpelo. Tak to bolo pre mňa ako také šokujúce, ale šokujúce v tom, že my sme ako keby ešte mohli zažiť nejakú, že my, keď si pozrieme to slovanské, že kto vie, ako kde ešte, ako dávno sa žilo to čisté v spojení s prírodou, to ako prírodzené žitie v prítomnosti, že ako si na to ani ako nevieme spomenúť, nevieme to asi presne nejako dohľadať, ale že vlastne tí Indiáni boli ako keby zachovaní v tom zdravom tak na dosah, hej? A že ešte teda očividne sa dá s nimi nejako spojiť, tak mi to o to prišlo ako také smutnejšie, že vlastne že to tu mohlo byť. A ako vlastne by tá Amerika vyzerala, keby sme tam neprišli a teraz keď si predstavíme, že vlastne ten celý kontinent je úplne ako by mal byť, že čo by to vlastne bolo? Tak nějaké otázky si tam najdi. Já jsem vlastně jako každý asi vnímal indiánství v tom dětském věku čistě romanticky a mám dojem, že i ten původní seriál Vinnetou a Old Shatterhand, že jo, odkud jsme to brali, byl taky takovej. Jo. Bylo to v podstatě, oni byli, to nebyli lidi, to byly archetypy. Tam si člověk nemohl představit s tímhletím člověkem, když Old Shatterhand je snad tu Šoči nevzal nikdy, ani za ruku tam nebylo, když by si dali pusu, to Ježíš Maria. Jako. Maximálně se objel se svým rudým bratrem, bratře, a pak jeli takhle na ten obzor, mizeli v tom západu slunce, jo, jako za ty úžasné hudby, a to bylo nebe, to bylo mimo realitu. Tam se o realitě nedalo mluvit. Jo. Že já jsem vlastně, proto to pak mělo i pro mě určitý období latence a pro mě vlastně objev, byl film Tanec s vlky, který jsem viděl ještě v Alfě, to bylo úžasný kino, širokouhlý, jsem tenkrát na to šel. A zíral jsem prostě, že najednou byli Indiáni z masa a z kostí, byli to lidi, mluvili nějakým jazykem, měli nějakou kulturu, člověk mohl vidět jejich šamany, mohl vidět, jak oni bojujou, jak myslejí, jaký jsou jejich priority. A to šlo jako zvenku, tady ta informace pro mě strašně zajímavá, takže jsem začal i něco číst a zkoumat. A potom v té době, o které jsem mluvil, když jsem měl tu krizi, takovou tu, jsem fakt byl hodně, jako, nevím jestli mimo realitu, nebo naopak opravdu v realitě, tak se Indiáni pro mě objevili ve vnitřním světě. Já jsem vlastně v době, kdy, já jsem dělal ještě Indiánský muzeum na Prstkovo na Betlémském náměstí. Tam jsem dělal nočního vrátního a
prostě jsem tím muzeem v noci procházel mezi těma exponátama, byl tam buben štěrbinový veliký, kterýho jsem si bušil prostě a vnímal jsem tam ty energie, tam je to fakt nabitý, jo, jako těma věcma. A tam jsem měl i zážitek poprvý, nesmírně silný, kdy jsem měl takovou, já to popisuju tady v té knize o tom Indiánovi, kdy jsem měl fakt těžkou depresi, myslel jsem si, že jsem nejhorší člověk úplně na světě, který tady kdy byl. A nořil jsem se do té temnoty a ve chvíli, kdy už jsem skutečně o tomhle byl přesvědčený, tak se ozval hlas a já si do dneška myslím, že to byl Kristus, že to je ta energie Krista. Smál se, měl takový hezký, jako světelný hlas a řekl do té totální tmy, řekl, nech to plavat. Já říkám, jak bych tohle mohl nechat plavat, jako celý můj život je zbytečný, hnusný, odporný. A on řekl, no tak jo, tak se toho drž, toho hovna, čau. Já mám na starosti ještě jiný než tebe, jako. A v tu chvíli jsem to opravdu pustil a to byl můj první nesmírně silný mystický zážitek, kdy v té temnotě toho prostoru normálně se rozsvítilo. Tam byla regulérně tma, jo. A ta tma najednou byla prostoupená světlem. Já jsem na to zíral, ale zároveň jsem tomu i rozuměl. Věděl jsem, že to je láska, která drží ten svět pohromadě a která ho tvoří, která je fakt jako to, co tvoří ten svět. Jinak by to nemohlo držet pohromadě, že jo. Takže jsem byl úplně vlastně úplně prozářený tím, dokonce vím, že když jsem šel pak druhý den domů, tak jsem potkal jednu spolužečku a ona mě zastavila na ulici, furt se mnou bavila o nějakých kravinách, jo. Že já jsem měl, chtěl jsem jít se domů vyspat, jo. A ona furt na mě něco říkala, já jsem jí taky něco říkal. A pak jsem asi po půl roce jsem jí říkal, hele, proč ty jsi mě tam zastavila na té ulici vlastně? A ona, z tebe svítilo takový světlo, že jsem se v tom chtěla vykoupat prostě. Jo, takže tam něco se stát muselo regulérně. A já jsem tehdy jsem usínal a vždycky, když jsem v tom muzeu usínal, tak jsem slyšel kroky, takový zvuky. A vždycky jsem dostal strach a ty kroky se zastavily a bylo ticho. A tentokrát jsem žádný strach neměl. Kroky jsem normálně nechal, ať tam prostě se pohybujou. A když jsem usínal, přesně jsem byl na té hranici toho usnutí, tak jsem najednou uviděl před sebou tvář Indiána. Jenom takhle koukal prostě. A bylo to přesně, co říkají všichni, kdo se kdy setkali s Indiánem, tak říkají dokonalý vnímání, naprostá nezaujatost, úplná prostupnost a žádná sugestce. Naprostá, jenom ta přítomnost. A najednou ta tvář zmizela a místo ní tam byla jiná. A zase nějaký šaman. A takhle se začaly vlastně jakoby točit kolem mě. A jak se to roztočilo, tak jsem usnul. A ještě jsem měl sen neuvěřit. To bylo moje první vnitřní hluboké setkání teda s tím archetypem toho Indiána. A ještě bylo neuvěřitelné, to bude znít jako šíleně. Já jsem v noci měl sen, takovej dost hustej. Šel jsem na můstku, takhle tím podchodem, a tam nějaká babička taková, prostě vědma, prodávala losy. A říkala, kup si los. A říkám, ne, to byly tenkrát ty stírací losy. Říkám, kašlu, jaký los, mě to nezajímá. Jako, ještě jsem nějak věděl, že ten los vyhrává nějakou šílenou cifru. Jo. A říkám, já nechci žádný los. Kolem šel takový dědula. A ten řekl, jo, ještě jsem říkal, já nemám těch 10 korun jako na to. A dědula jde okolo a říká, hele, tady máš 10 korun, kup si ten los. Jako. Tak říkám, tak jo, jak si koupím los. Tak jsem si ho koupil. A v okamžiku, kdy jsem začal stírat, abych se teda podíval, jo, co tam je, tak to muzeum vyhlásilo poplach. Mě z toho snu probudil poplach. A ono se někdy stalo, že přišel v noci planej poplach, když nějaká moucha si sedla na čidlo. Jo. Ale tady, takže se probudilo tě takový bzučení a koukneš se, tam jich bylo asi 70, 80 těch čidel a jedno čidlo bzučí. Tady.
všecky čidla prostě jeli jako... Tak volám na ty policajty, říkám, hlejte se, já vůbec nevím, co se tady stalo. Pak jsem se dozvěděl, že se stalo to, že kliknul ten transformátor, který nabíjí celý to muzeum. Jo, oni to musí mít udělaný tak, že i kdyby třeba vypnulo se elektrika, tak aby tohle to jako běželo. A ta věc, na který to muzeum bylo jako takhle závislý, tak ta normálně klekla. V tu chvíli, když já jsem mi tady to zdálo, tak to zase uznej, že občas z toho člověk byl jako, když ta synchronice tam má jakovýhle kalibr, tak na to pak jako čumíš. No. Ještě bylo hrozně vtipný, že jsem, když jsem pak odcházel ráno z toho muzea, tak byla taková mlha a takhle po druhém chodníku šel chlapík, který ho teda jsem znal, který jako knihy vydává. Nazdár, co tady děláš? Já říkám, ty já vůbec nevím, já jsem mu to říkal, tady ten sen. A on říkal, hned mě někam odtahnul koupit los, že jo? Koupil jich 10. A nevyhrál ani jeden samozřejmě. Čiže ten sen se týkal asi něčeho hodně jiného. Takže pro mě Indiáni jsou tohle. To, že vlastně, když bych to vzal jako velmi do důsledku, tak oni pro mě jsou ta cesta. Protože tahle civilizace, žádná cesta prostě není. To není cesta. Tahle ta civilizace, to je jako šílený běh, nebo let, nebo já nevím co, přímo proti skále, nebo proti zdi, proti něčemu, co nikam už dál nevede. A to je to, v čem my žijeme, že jo? A učíme se v tom jako žít nějak. Zatímco Indián je pro mě bytost, která jde po nějaký cestě. A ta cesta někam vede. Je v souladu s prostorem, v souladu s planetou, s vesmírem, s přírodou a se zvířatama. To je prostě, to pro mě dává smysl. A furt je mi jednou z největších záhad, proč jsme před 10 000 lety tuto cestu opustili, protože jsme po ní šli několik milionů let. Zjevně. A když dneska někdo říká, že nechápe, proč Majové opustili svoje města, tak já mám na to naprosto jednoduchou odpověď. Protože to uviděli. Uviděli, že to nikam nevede. Uviděli, že to je úplně nesmysl. Že oni říkají, války tam nebyly, mor tam nebyl, žádná katastrofa, nic tam nenasvědčuje, že by museli tam odsud odejít. Prostě dospěli tak daleko, že si řekli, hlejte se, co tady budeme dělat, jako smrdět v nějakém městě. Pojďte se zpátky. Zpátky do lesa. Takhle myslím, to je pro mě Indián. Jo, bytost, která prostě neignoruje celek, žije v harmonii, v souladu, přirozeně, jednoduše. A i proto jsem se přestěhoval tady sem, vlastně do přírody, protože jsem zjistil, že když si to dřevo jako nepřitáhnu, nenařežu, nenaštípu, tak prostě nemám co hodit do kamen a je to pro mě tak jako jednoduchý, tak obyčejný. A je mi skoro fakt líto těch lidí v tom městě, kteří na to mají čudlik. Takhle otočejí čudlikem a prostě mají teplo. Ale vůbec nechápou, co se vlastně děje. Jo, v té souvislosti. Zatímco já to tady vidím, prostě musím vzít tu pilu a tu sekeru. A pak zjistím, že když to dřevo potřebuju fakt mít kvalitní, tak tady musí schnout 3 roky, aby se s ním dobře topilo. A to znamená, že musíš trošku taky uvažovat jako v nějakých souvislostech. Že to pro mě znamená tohle, všechno pro mě znamená Indián. A filozoficky, tím bych to uzavřel, filozoficky je pro mě prostý a přímočarej. To znamená, on nebude sledovat myšlenku, která zahejbá někam za roh. Což Evropan samozřejmě dělá a proto je neurotický, protože věnuje pozornost blbostem. Indián, když mu myšlenka zmizí za rohem, tak jí přestane věnovat pozornost, protože ví, že je nesmyslná, že nesouvisí s realitou. No vlastně, akoby to žitě v iluzii je také, že vlastně ten člověk, který je v iluzii, neví o tom, že tam je. A väčšinou sa teda niečo udeje, hej, že nejaká choroba, alebo rozvod, alebo proste niečo. A ten človek vlastne akoby začne hľadať. A takíto ľudia chodia za tebou na terapie?
Ako za tebou chodia, že keď príde prvý raz človek? Ako dlho sa u teba zdrží, myslím, či aj viackrát prídu? Ono vlastně u té doby, co jsem začal dělat ty přednášky a na tom YouTube to má poměrně dobrou sledovanost, to znamená, že ten, kdo ke mně přichází, vlastně už mě má nějak načuchanýho. To znamená, že odpadá spousta věcí, které do té doby mohly tvořit tu komplikaci. Ten člověk mě může nějak nasát a řekne si, mě to nezajímá, to je prostě magor. Proč bych se s ním měl bavit? A já se s ním taky nemusím bavit, jo? Protože je to člověk, se kterým se asi nedomluvíme, mineme se a je to oboustranná ztráta energie a času. Takže přijde někdo, koho ta moje třeba filozofie nebo ta moje cesta, buď ho zajímá ta moje cesta, anebo dokonce jde po podobné cestě. Jo? Ty cesty se třeba někde potkávají. No tak je to daleko příjemnější. Odpadne vlastně skoro bych řekl 80% takových těch věcí, se kterými se člověk setkává v běžný jako terapii. Jo? Když někdo přichází k terapeutovi jako k terapeutovi. Ke mně už chodí jako k tomu Pierovi. Jo? A nebo nechodí. Takže to je vlastně svým způsobem tohle vidím jako ten bonus. Jo? Toho má to i negativní věci, například spousta lidí, což se děje spíš na těch přednáškách, si mě plete s nějakým jukeboxem, jo? Myslí si, že prostě hodí otázku a vypadne jim prostě smysluplná, jasnozřivá odpověď. Jo? Aha, jasné, vždycky, že návody, hej. To je takový jako jukebox prostě, jo? Tam je automat na cigarety, hodím pajcku, vypadne cigára, tady do Piera hodím dotaz a žu, a prostě vypadne nějaký moudro. Jo? Tak to mě trochu, a taky už se učím s tím nějak pracovat, ale v zásadě ke mně lidi, kteří jsou vyloženě v iluzi, už ke mně vlastně nepřijdou. Spíš naopak, jo. Spíš chodí lidi, kteří se probírají do toho vědomí celku a začínají s tím mít opravdu reální problémy a potom přicházejí vlastně pro mě jako velmi zajímaví partneři. Takže mě popravdě řečeno, ta terapie jako baví čím dál víc. No veď, aj keď si hovoril, že vlastne od detstva a ťa to zaujímalo, ako ľudia myslia, ako vlastne vnímajú ten svet jedinečne. V podstate je to téma, ktorou ja teraz žijem, že vlastne si uvedomujem, že každý sme teda jedineční a vlastne objavujeme to. A že vlastne akoby to najcennejšie na tých stretnutiach s ľuďmi je to, že ja tu môžem teraz sedieť a sa ťa pýtať, tak v podstate ma ani neže nezaujíma až ako ten výsledok, ale skôr ako ten tvoj špecifický uhol a akým vlastne akými očami sa vlastne ty na to pozeráš. Ako, alebo čo si ty myslíš, ako vznikala alebo vzniká tá jedinečnosť tej duše? Ta si myslím, že je daná. Ako o týmto narodení? Ta je daná. Jako, pro mě nejkrásnější představa je, že ten Brahma je opravdu tou májou rozstřelený na ty miliardy kousíčků. A že každý ten kousíček je ta jednotlivá bytost. To znamená, taky určitě máš třeba podobné zážitky, když potkáváš lidi a říkáš si, ten bude z toho podobného kousku toho Brahmy. Jo? Já tomu říkám, že jsou to ty lidi z toho kmene. Že máme stejný kmen vlastně. Že se jako poznáváme poměrně rychle. A mě si třeba lidi pletou s Williamem Poltekovičem. Už se mi to stalo několikrát. Jo. Že jsem si vždycky říkal, jestli já vůbec mám někde nějakou jako paralelu jako v tomhle smyslu. A zdá se mi, že u tohohle člověka by to možná tak mohlo být. Jednak jsme si rozuměli celkem na první nášlap a druhak i jako objektivně, pak říká mi jeden pán, ale prosím vás, nebuďte tak skromné. Já říkám, já nejsem prostě William Poltekovič, já ho budu od vás pozdravovat. A on, vy děláte takový skvělý filmy. Tak to mě velmi pobavilo. Ale osobně si myslím, že ta jedinečnost je daná. To je ten dar, který dostáváš od stvořitele. A ta jiskra, kterou máš ty, nemá ji nikdo v celém vesmíru. Ani ji nemůže nikdo jiný mít. Takže když se potom k té jedinečnosti dostáváš, a samozřejmě čím víc je člověk si tohoto vědom a je schopen to žít, tak jednak se to
z toho prostoru k němu dostává, potkává víc takovýchhle lidí. A moje zkušenost je, že nádherný na tom je, že tito lidé skutečně z mého pohledu harmonizují ten prostor. Nechávají tomu volný průchod, moc nic nikam jako netlačej, ale zároveň se v klidu ozvou, když jako je potřeba, jo, jako kdyby už byli dopředu nějak domluvený a působí na mě, že tam někde by to mohlo se znovu přibližovat tomu indiánství, tomu, jo, tý přirozený, jednoduchý indiánský filozofii. Ta vědomě žitá jedinečnost. Mm-hmm. A jasně, pak jsou lidi, kteří si to pletou s egoismem, protože ty slova jsou podobný, že jo? Když je někdo individualizovaný, anebo když je někdo individualista. Ale jsou to úplně odlišný procesy. Mm-hmm. A krásně o tom mluví Jung, to jsem to jako citát, který jsem právě použil v té psychologii souhlasu, když on říká, osobnost, i Goethe o tom někde mluví, říká, osobnost, jedna z největších fascinací člověka. Jo? Vzdávat se osobnosti. Jo? Nepředstavitelný vlastně. Osobnost vzniká, že je činem nejvyšší životní odvahy, absolutního přitakání toho, co existuje jedinečně, tomu, co je dané objektivně, univerzálně, za co možná největší svobody vlastního rozhodnutí. Protože to vzdání se těch odporů je vědomí. Je to vlastně to, čemu mystikové říkají odevzdat se. A on to právě dává do příkrýho rozporu s individualismem, kdy říká, na rozdíl od individualismu, který je vlastně pouhou impertinentní pózou, která svoji prázdnotu ukazuje při sebe menším problému tím, že se hroutí. Mm-hmm. A tam to můžeš vlastně vidět. Jo, že individualismus je v podstatě reakce na něco, co člověk chce buď ovládnout, nebo před čím se nějak prchnout, zatímco ta osobnost, ta jedinečnost je vlastně skutečně, pro mě je to ta největší míra svobody, která vlastně existuje. A je to zvláštní, jo, že čím míň odporů člověk projevuje v určitý realitě, tím je svobodnější a tím je blíž té své jedinečnosti. Mm. Že jo, čistě prakticky vzato. Hej, a to ako keby vidím na ľuďoch teraz najčastejšie, že ako sú, ako sme v tom, ako ten najťažší krok podľa mňa je vykročiť z toho, že je tu nejaká spoločnosť, ktorá má súdi hodnoty. A prepustiť sa už z toho, že kto si o mne čo pomyslí, či mi to mama schválí, kamarátky mi to schválí. A keď už aj mi nezáleží na názore tej mamy, ale nájdem si akoby inú mamu, nejakú inú autoritu, šéfku alebo nejakú kamarátku, ktorá na mňa pôsobí v tom živote, od koho ako keby ja si dám na ten piedestal, že ma akoby musí schvaľovať, a proste vidím, že stále ako keby žijeme v tom vyhmatávaní toho, čo už si môžem dovoliť, už aký príspevok môžem zazdieľať na Facebooku, už čo môžem ako z toho, ako ja jedinečne myslím alebo chcem žiť, to prejaviť. A potom mi príde, že kto už to ako keby už raz skočí, že a už to mám fakt na háku a už to proste ide. Už si pláve a žije. Takže či vieš o tomto momente niečo povedať? Ja som jednou niekde mluvil o vyhoření. A říkal som, že kdo jako chce zažít fakt dobrý vyhoření, takže musí nejdřív zahořet. A důležitý je zahořet pro nějaký dobrý nesmysl. Například pro tu záchranu světa. A napsala mi taková paní a napsala mi, já vám rozumím, jak to myslíte, ale chtěla bych vám říct, že touha spasit svět je zcela legitimní, naprosto legitimní, a její kořen spočívá v touze spasit svět od věčného hodnocení. A spása vlastně vede k tomu, že přijímám věci takový, jaký jsou. A nebo aspoň jak se mi jeví, protože já vlastně nevím, jaký jsou. A nějak se mi jeví, a tak, jak se mi jeví, tak je prostě přijímám.
A já jsem si pak uvědomil, že vlastně opravdu to hodnocení, permanentní hodnocení, permanentní posuzování sebe, jiných, je fakt peklo, když si to člověk uvědomí, jak můžu přijímat druhého člověka, když na něj mám nějaký jako názor nebo posudek. Říkám si, ne, dobrý, ne, špatný, ne. Je to vlastně opravdu jako zoufalý. Jo. Takže pokud bych si představil a zrealizoval, že přijímám lidi takový, jaký jsou, tak samozřejmě, proč bych je hodnotil. A v tu chvíli už pro mě není asi někdo nějakou autoritou. Jo. Pro mě, já to mám tak jako pitomně, ať si o tom každý myslí, co chce, pro mě vrchol autority je realita. Já neznám vyšší míru autority. Jo. A jasně, že pak někdo může položit otázku, co to ta realita je a tak dále. Ale pro mě to je ta přítomnost, ta sama o sobě, kterou já přece netvořím, který se účastním. A ona je tvořená pro mě metafyzicky vlastně, něčím, čemu nerozumím, ale můžu se před tím sklánět. A je to, a může to pro mě být ta autorita. Jo. Takže já vždycky říkám lidem, když se pro něco rozhodujete, tak nejdřív si to musíte srovnat vnitřně, to znamená vytvořit si záměr. A když se vytvoříte záměr, tak pak ještě počkejte, jestli vám Pán Bůh na to dá razítko. Protože to znamená, že přijde synchronicita, že jo? Která řekne ano, tady už se aspoň dva dohodli na společném řešení. Že jo? Takže pak má člověk i spoustu pochybností, vlastně odpadá. A myslím si, že podobný to je v tomhletom smyslu s tou... A navíc, jo, je to autorita, která splňuje moje požadavky, které kladu na autoritu. Když umí stvořit hvězdy a planety, tak to pro mě je autorita. Jo? Zatímco nějaký lidi tady chodíme, tady prostě v hlavách máme mlhu a chceme dělat nějaký autority. Takže možná, když jsem potom do důsledku vlastně zkoumal, co ta paní ve skutečnosti řekla, tak bych řekl, že se to křesťanům třeba nebude líbit, ale že poslední soud je skutečně poslední soud. Krásné. Jo? Ten, který jsem ještě myslel vážně. A jakmile překonám poslední soud, tak jsem fakt svobodný tvor, protože... Tak to je husté. No. Tak to máš stejně napadlo. To je geniální. Poslední soud. Ano. A i celkem bych rozuměl jejich posedlosti tím posledním soudem. Aha. Ja sa venujem hlavne partnerským vzťahom a sexualite, tak ak by sme mohli na záver ešte trochu na túto tému, lebo ma bavia tvoje prednášky. Ale začnem takou otázkou, ktorú teraz často riešim na terapiách s klientmi. A to je, že keď vlastne riešime sexualitu, tak sa dostávajú páry častokrát do situácie, kde... Na začiatku je nejaká sexualita. Častokrát je taká akože tá hlavová a tá taká trošku ako drsná, kde trošku je ako taká možno hra až na ako keby znásilnenie, kde vlastne ako muž je ten pán. A tá žena sa ako istý čas to možno aj cíti dobre. A potom ako tá žena ako pracuje na tej sebaláske, začne sa ako cítiť, nejako sa zrazu dostáva z tej ilúzie, dostáva sa ako k sebe. Tak zrazu už automaticky sa aj stane, že už zrazu je ten dotyk, ten prístup toho muža ako nevyhovuje. A chcela by, aby sa jej dotýkal vlastne nejako inak, nejako nežnejšie, aby sa jej ako na ňu naladila tak. A vlastne dostávajú sa do takého začarovaného kruhu, kde akokoľvek sa aj ten muž dotkne, tak je to zle. Lebo ona je ešte tak ako v tom, že no a už sa ma dotkne teda správne a on už je teda ako v tej škole. Či sa ako dotkne správne, samozrejme sa nedotkne správne. A potom vlastne, keď to hlbšie skúmame, konkrétne tieto prípady, tak sme prišli na to, že vlastne väčšina mužov, ktorí má vlastne ako potrebu tohto mocenského sexu, tak má vlastne...
ako by ťažký, ťažké zážitky z toho detstva, zo vzťahu s mamou, kde vlastne akoby mama bola veľmi silná autorita, pri ktorej sa on vlastne nemohol uvoľniť. Ako náhle vlastne príde človek do tej intimnej zóny sexuality a žena má vlastne pole ženy, čiže vlastne príde akoby tá matka, tak on je vlastne, sa mu zapnú tie všetky obranné mechanizmy a nemôže sa uvoľniť v tej sexualite jediným spôsobom, že tu mamu, ženu, akoby ovládne. Uh-huh. Že vlastne ju prebije. A tam vlastne prichádza to, že nevie nájsť akoby v poli ženy to uvoľnenie, aby sa jej teda mohol dotknúť tak, aby tak iba, že či ty máš k tomu dačo a či ako vlastne vnímaš tú celú sexualitu a to mužsko-ženské. Myslím, že to v mnoha prípadech určite bude, tak jak to popisuješ. Vôbec bych sa tomu nedivil. A mám dojem, že pokud by lidi měli skutečně nacházet hluboký uspokojení v tom, jak se setkávají a jakým způsobem si spolu tu energie vlastně vyměňujou, takže by asi skutečně stálo za to pracovat na tom, aby muž si byl vědom svojí animy. To znamená, aby znal svou citovost. A tady to, co ty popisuješ, to jsou případy, kdy tomu muži jeho citovost je zcela vzdálená. Mm-hmm. A on ji pouze promítá do té ženy, což je dost zoufalá situace. V podstatě. Ale častá. Bohužel velmi častá. A i chápu to, že on skutečně potom potřebuje teda se cítit být jako pánem toho prostoru. A na druhou stranu už nežije v 19. století, kdy mačové prostě měli svůj vrchol. Jejich ejakulát, myslím, do dneška tady ještě prostorem proudí. Ale vlastně to je pryč. Takže ten chudák jednak toto by potřeboval a zároveň, pokud má aspoň ždíbíček inteligence, tak už tuší nebo dokonce ví, že tomu to je odzvoněno. A přicházejí ženy, které už jako přicházejí s partnerským přístupem, a samozřejmě, že je to velmi komplikovaný i pro ně, protože tenhle ten kluk nevědomý si svojí ženy pro ně partnerem vlastně není. A ona je to svádí zase k tomu, a to jim zase dělá ten jejich animus, že oni se stanou těma, kdo tam garantuje tu ryzost toho prožitku. Takže ona vlastně má svoji moc, že jo, která je daná přírodou, a ten chlap vedle toho, když nemůže uplatnit mačovství, tak v podstatě ztrácí i tu svoji potenci, že jo? Protože to pro něj jako neví, čím by měl se odpovědět. Takže já bych k tomu řekl, že tou odpovědí smysluplnou by bylo stažení projekce z ženy směrem ke svojí vlastní animě, a mnoho mužů v tyhle ty doby má sny, ve kterých se vyskytují ženy, vyskytuje se tam ženská postava, často má zasvěcující a iniciační charakter, a pokud jsou schopní s ní navázat nějaký kontakt a uvědomit si, že to je jejich vlastní citovost, protože mě spousta chlapů řekne, já nevím, co je moje anima. Já to čtu, v jistým smyslu to chápu, ale nevím, jak to mám u sebe najít. A já jim vždycky říkám, sledujte svoji citovost. A některý chlapi jsou na tom tak zlé, že ani toto pro ně není dostatečný. Člověk by si řekl, co pak nevíš, co je tvoje citovost? A když dojdete až na dřeň, tak některý z nich připustí, že to fakt nevědí. On to neví prostě, jaká je jeho citovost. Tak pak pochopitelně toto je v podstatě neřešitelný rébus. Takže proto já říkám, že ten muž, pokud chce dělat nějaký kroky, které někam vedou, tak musí svoji citovost začít činit vědomou a musí s ní začít prostě pracovat. Začít ji zkoumat, objevovat. Ano. A žena by potom mohla připustit, že její animus je dost ostrý na to, aby z toho chlapa udělal kluka a vlastně ho tak trochu drezíroval. No, což myslím, že to robí. Připustit, že ano, to robí. Ano, připustit, že to vlastně dělá. Uh-huh. A že tomu animu by to vlastně dělá dobře. V něj. Ano, ano. Takže ona by potom musela jako zmírňovat svýho anima, hličťovat, a on by musel vlastně integrovat a posilovat svoji animu. Mm-hmm. A
tito dva, když se potom potkávají a jsou si vědomi těchto úrovní a mají je integrovaný, tak mezi nima je krásný, harmonický a velmi vědomý vztah. A to se musí nutně projevit i v sexualitě. Jo, protože to, co říkáš ty na začátku, ta fáze té zamilovanosti je vlastně, by člověk řekl, království boží se stoupilo na zem. Že jo? To je úžasný. Ale protože to není vědomí, tak to pomine a samozřejmě potom se to jako snaha to rekonstruovat je trochu klopotná. Že pak to začne předhazovat jeden druhýmu, jsou vlastně zklamaný v těch očekáváních a hold, pak začíná skutečná práce na tom vztahu. To, či já těž vnímám, že se teraz častokrát děje, že keď vlastně ženy se začínají prebudzať do tej sebalásky,